Ahoj, tohle je pokus číslo asi 8 o tom, jak mobilem točit videa. Takže mám základní úvodní obrazovku na svém mobilu. Najdu si v přehledu aplikacích aplikaci YouTube. Tu si spustím. A zobrazí se mi nějaká úvodní obrazovka YouTube. Vpravo nahoře je symbol videa, kamery, ten zmáčknu. Zobrazí se mi zhruba takovéhle menu, kde budu vidět moje minulá videa. A opět vlevo nahoře já si stisknu záznam, symbol kamery. Čaute. Pravděpodobně se objeví přední nebo zadní kamera. Tohle je přední. Takhle zadní. Takhle zase přední. Ten symbol máte vpravo dole. A ve chvíli, kdy se rozhodnete nahrávat, tak je tam červený kolečko. To znáte. Takže jsem nahrál video a po skončení videa na mě vyskočí obrazovka zhruba takováto. Já si tam můžu vybrat, jaká je stopáž, kde to začíná, kde to končí. Vlevo nahoře můžu přidávat hudbu do pozadí, pokud tam není mluvený slovo. Vpravo nahoře je kouzelná hůlka, kde můžu určit nějaký grafický úpravy. Bublinky, paráda. Nechám normální. Tak, název. Jak točit video mobilem. Popis slouží k tomu, aby to pak bylo lépe vyhledatelný. To znamená, jak s pomocí chytrého telefonu natočit video a uložit na YouTube. Můžete samozřejmě popisek i delší. Potom je tady položka ochrana soukromí. Tudy si rozkliknete, tak veřejné znamená, že ve chvíli, kdy to video nahrajete na YouTube, tak ho může kdokoliv vyhledat a kdokoliv si ho může prohlídnout podle vlastně popisu, který jsme zadávali před chvílí. Neveřejné znamená, že ho může spustit pouze ten, kdo k němu má přímý odkaz, který tímto vytvoříme. Ten vám na konci vyjede automaticky. A pak je poslední, to je soukromé, pokud natáčíte prostě soukromí, co chcete, abyste viděli jenom vy, tak je to položka soukromé. Jelikož budeme většinou nahrávat vzdělávací videa pro skupinu Golden Gate nebo do svých vlastních týmů, tak se toho bude týkat ta prostřední možnost. Video je neveřejné, protože svým členům týmu já potom pošlu odkaz a chci, aby se k němu dostali. Co se týče místa, to nepotřebujeme, to je v zásadě všechno. Vpravo nahoře je modrá šipka, kterou já to video odešlu. A vidíte, jak se mi video zpracovává. Nahráno procenta, zbývá kolik vteřin. U toho videa jsou tři tečky, díky kterým já můžu video například smazat. A vpravo dole svítí ikonka knihovna, kde já se k těm videům zase vždycky dostanu. Stejnou ikonku já potom najdu i na počítači a můžu ty videa upravovat, popisky k tomu dodělávat následně. Takže ať se daří!